Bobky pešky. Pečka už je ve vzduchu. Já se ji radši držím, protože ona fakt, jako já jsem to zkoušel, ona fakt lítá rychle. A kde seš, Foreste? Nad letiště točím, teďka se dostávám nad letiště sem pod mrakem. Kopy, vidím vás všechny, oka. To vypadá, že bude kroužit. A máš otevřený kokpit? Ano. Tak to asi já taky. Chtěj. Já taky. Vole. Všichni lítají v kabrioletu. Přesto sklo se strašně blbě dívá. Jo, to jsi ty, Foreste, jsem u tebe. Jo, super. Potvrzu ze slunce. Jo, vidím, teďko točí pravou. A jdu za ním. Nebo ještě ne. Prolít teďko pode mnou. Hovno, vole, nevidím já. Já se snažím dostat za něj vpravo. Foreste, 9:00. Jo, vidím, běž. Na levelu. Střílíš po něm, jo? Do pytle. Já ne. 110 nám sundala tu pešku. Nevím, kdo střílí po bevku. To jsem já. Ježiš, ty vole, to je nějaký ESO. Jde dolů. Ty zmizel. Proč zmizel? Nevím, dva za sebou vpravý teďka vidím. Střelba, to jste vy, jo? Teďka za nějakou kobrou. Trošku jsem ho opral, nechávám ho. Jo, já dotáčím, pokusím se. Ježišmarja. Jo, jsem pěkně točí, pěkně točí. Já za chvilku si zase smučím, až bude příležitost. Jo, ne, teď mu někdo dá. Bude. Jo, to je 40 za mnou, oka. Jeden padák. Dva padáky. Jo, spadl. Jsou kaťuše, ne, ty to tady. Ty jsi až Foreste. Teďka nad těma kaťušema jsem byl. Opouštím dráhu směrem doleva. Teďka se dá kdo? Forest. Rozumím, ty jsi vpravo, že jo? Ano, vpravo jsem. Tak já jdu doleva, jsem kousek za tebe. Gumíci méďové. Mohli si někam sešikovat? Ne. Já tady to upustím vpravo. Nahoře tučím pravou. To bylo pěkné. Jo, je vidět, že má dobrý hotas.